Co s tím uděláte? Tak to můžu pořít. Tak jdem na to. Takhle fungují novodobí servisáci, jejich práce. No, když se na to člověk podívá, že to není chlap, který by prostě byl s nějakou žehličkou, pustil tam plamen a... Všechno to uvidíš. No, a těch mašinách jsou dotykový displeje, že jo, že se tam nastavují pak všechny možná tam. Takže pán řekl, co se s tím bude dít, pokud by u toho nastavení. Stavuješ nastavovat. Je to úplně jako bez lidského zásahu, jo, všechno. Takže to třeba zjistíme, co to opravit na televizi, jak to třeba je, co se dělá dál. A to už je ta struktura? To bude ještě nějaký zbytek. Předchozí. Jo. Ještě. A dá se takhle poznat, odkud tady, že se vzala, že jestli ten člověk jí má koupenou nově, nebo jí má někde z bazaru, nebo někde z půjčovny, to se nedá zjistit asi. Ještě je rozdíl mezi jednotlivýma těma půjčovnama, jak na tom pracujou, nebo mezi servisama. Já bych, že řeknete, že váš je nejlepší, ale to nejde jinak. Ten servis je do 35 milionů investice, podle toho zázemí. Stroje dva, které tady jsou na 4 místech v Evropě a další, jako ve velkých firmách. Takže i ta výjimečnost je ta, že my tady nemáme žádný velký areál, ale všechno to tady funguje. Je tady spousta zákazníků, že jo, ten servis je konkurence, a tak dále. No jo, a jestli se to liší jako ten výsledek, jestli to člověk může nakonec udělat i ručně nebo nějakým starým stroji, nebo ne? Když to je dělaný přes kámen, tak vždycky ten výsledek je... Když jak to pak ukážeš ten kámen, jak to vypadá, abys to viděl. Mně jde o to, že já, když jako zákazník přijdu k vám, anebo přijdu někam jinam, kde to taky třeba budou dělat pečlivě, tak jestli ten rozdíl tam bude. Jako dneska, že jo, dělá strašně moc to vybavení, to zázemí servis. To znamená, pokud někdo nemá, že jo, takovýhle stroj, kde je ten široký kámen, může se to dělat, to je jakoby jedna věc. Druhá důležitá věc je seřízení toho stroje, jo, zase ty lidi musí hrozně dbát o to, aby ten stroj byl správně kalibrovaný, seřízený, aby opravdu to uhlování bylo funkční, aby to všechno odpovídalo té realitě. Čili tam to všechno sloužilo jenom k tomu, aby byla ta liže čistá. Když se srovnala to zhruba zahrana se spůdnicí a stalo nám vlastně jenom ty nejlepší škály. Jo, tady vidíme, jo. Vidíš to, ty fleky tady. Jo, tak to poznáš, že určitě už to člověk. Prostě když je odřená, tak mám člověk přijít. Jako ne, když je odřená, že jo, to třeba na tom týdenním lyžování nevadí, že když tam jedeš krábanec, jo. Ale spíš jde o to, že ostro zhrál, a to, že ty umily, že tam ty hrany, že jo. Takže tam opravdu ten kamen je, no, který dělá to absolutní rovinu. Já tomu věřím, že tam je. že ten neustále zvazňuješ, proč jako zvazňuješ ten kámen? Jo, tak ten kámen je strašně důležitý, že jsme na spoustu servisů, to brousí na těch pásech jenom, jo. Krásný. Tím se chlubíte? No, na měření hrát. Jo. A to je na nějakou ruční práci potom? Tak to ukáž sláně, jak se to měří sláně. To je jednačně.